Zdravím, přátelé. Určitě si pamatujete na řádu našich různých rozhovorů, které jsme provedli v Evropě, kde jsme se ptali Evropani, komu patří Krym, jak řešit otázku Krymu, jestli to vůbec stojí za to řešit tu otázku Krymu. A dostali jsme spoustu otázek, proč se ptáte Evropani, zeptejte se lidi v Krymu. Dobře, zeptáme se lidi v Krymu. Teď bych chtěla jenom vyjádřit svůj názor na kliše ohledně ruštiny. Zdálo se mi, že existuje nějaké kliše, že na Ukrajině opravdu nemůžete mluvit rusky. Že budete utlačován, pokud budete mluvit rusky. Ale tohoto je jenom můj osobní názor. Nechtěl bych v žádném případě ovlivňovat to, co lidi v tomto videu řekli. Poprosili mě, abych udělal video s názorem obyvatel Krymu a tady ho to máte. Hlasovali jste na referendu? Ano, určitě, samozřejmě. Ano, hlasovala jsem za připojení k Rusku. Proč takhle? Protože vždycky jsem považovala Krym součástí Ruska. Vždycky jsem mluvila rusky a dokonce i hryvnu jsem vždycky nazývala rublem. V porovnání s tím, co bylo, to, co je teď, se mi líbí mnohem víc. Jsem velice vděčná Rusku za to, co tady udělala. A Ukrajina sama udělala všechno pro to, abychom hlasovali pro Rusko. Určili, že nesmím mluvit rusky, že nemůžeme psát rusky, že dokumenty nemůžeme mít v ruštině, že státním jazykem je jenom ukrajinština, že musíme mluvit jenom ukrajinsky. Rozhodli se, že musí se přestat vysílat filmy v ruštině. Všechny filmy, které byly ještě z dob Sovětského svazu v ruštině, všechny byly předabované do ukrajinštiny. Ukrajina se snaží kompletně přepsat dějiny, tak jak si myslí, že je to pro ně výhodné, že Bandera je hrdina, že Šuchovič je hrdina. Mé děti také od první do páté třídy dostávaly různé domácí úkoly, kde třeba měli napsat esej Bandera je nacionální hrdina. A třeba vůbec se neptali na jejich názor, jestli si myslí, že hrdina, nebo třeba, že by měli dokázat, že hrdina. Ne, prostě bylo to takhle dané, musíte napsat esej o tom, že prostě Bandera je hrdina. Chodila jsem do školy, snažila jsem se o tom diskutovat, ale mladá generace je tak prostě na Ukrajině vychovávána dnes. Prostě fašisti a ti, kdo vraždili vlastně obyvatele, dneska jsou hrdinové. My jsme normální lidi, máme normální děti, jsme patrioty a moje děti teďka mají velkou radost, že žijí teďka v Rusku. I přesto, že celý život se učili v ukrajinštině, v ukrajinské třídě. Prezident Petr Porošenko říká, že Krym stejně se vrátí pod kontrolu Ukrajiny. Ne, v žádném případě. Z Ruska se nikdy na Ukrajinu nevrátíme. Nám je jedno, co myslí a nemyslí Porošenko. Ale když každého z nás se zeptá, jestli chceme se vrátit do Ukrajiny, které tam teď je, každý řekne, že nikdo nechce. A poslední slovo bude ponecháno za národem, ne za Porošenko. Jaké si myslíte, Ukrajina má budoucnost? Myslím si, že Ukrajina vůbec budoucnost nemá. A je mi to hodně líto, je mi hodně líto těch lidí, co tam zůstali. Protože děti vyrůstají teďka normálně novodobě fašisti. A nedá se porovnat to s tím, co bylo předtím, než nás byl Porošenko. A co si myslíte o Ukrajině v Evropské unii? Nikdo tam Ukrajinu nepotřebuje. Řekněte prosím, jak jste hlasoval na referendu? My jsme hlasovali za Rusko. Za Rusko? Ano. A proč? Protože moje rodiče jsou z Ruska. A mentalita nám je blízká, jakoby blížší ta Ruska.
A kvůli těmhle těm válkám, jak bych to mohl říct, a kvůli tomu bordelu, co se děje v Kyjevu, a mám příbuzné jako v Ivano-Frankovské oblasti, s nimi jsme měli problémy a nějakou dobu jsme si rozkamaradili, ale teď je to v pohodě. No a jak se žije v Krymu po referendu? Hůř nebo lépe? Záleží na tom, jak v čem. Co se týče práce, pokud chceš dostávat výplatu, musíš makat. Když jsme byli na Ukrajině, tak existovala možnost, že sedíš doma a také dostáváš nějaké peníze. To je člověk, který jakoby se fláká, tak musí přemýšlet, musí se vohánět, aby nějaké peníze měl. Ale když mákáš, určitě je v pohodě. Dlouho jsme se zvykali na rubl samozřejmě taky. Ale teď jsme se zvykli na rubl. Ale jakoby, co se týče jakoby poměru výplata, útrata, je to víceméně stejně, jako by bylo to za Ukrajinu. Na Ukrajině také všechno bylo strašně drahé. A teď také nic není levné. Že jakoby, když jdeš do supermarketu nakoupit jídlo na týden, tak také to není žádné levné sranda. Ale vůbec s tím nemáme žádné problémy. A spousta z nás si uvědomuje, že teď jakoby žijeme v nějakém přechodném období. Takže ti ekonomické nějaké problémy nejsou důležité pro nás jakoby teď. Jakmile se to zestabilizuje, tak myslím si, že ta ekonomika také půjde nějak nahoru. Porošenka chce Krym zpátky. No, pokud přijde a přinutí nás sílou, tak uvidíme. Ale já koukám pravidelně na ukrajinské zprávy a můžu vám říct, že vůbec nikdo zpátky na Ukrajinu nechce. Hlasovala jste na referendu? Ano. A jak se hlasovala? No jak? Nechala jsem práce a běžela jsem hlasovat. Ne, myslím, za nebo proti? Za, samozřejmě. Za svobodu, za mír, za to, aby tady nebyl žádný fašismus. Aby Krym žil v míru. A kde jste viděla nacismus? Jako na Majdanu v Krymu? No, samozřejmě na Majdanu v Krymu. Ale i naši kluci v odsáď, jako policisti, byli posíleni tam na Majdan a vypichovali jim oči, že jo, vyumlacovali je tyčema, sem přijelo 8 hrobů a všechno jsme to viděli. A bylo to strašně, bylo to hrozně. Všichni jsme se strašně báli, že to se rychle přesune sem. A teď je lépe, než bylo dřív? Teď je to těžké ještě říct, jestli lepší nebo horší, ale nejdůležitější je, že je mír. A víme, že naše děti nikdo nevezme na válku, že nebudou mobilizované, že nepůjdou bojovat za fašisty. Petr Porošenko říká, že Krym se vrátí na Ukrajinu, bude součástí Ukrajiny znovu. Myslíte, že to možný? Ne. Nikdo nechce zpátky. Většina lidí nechce. Samozřejmě najde se někdo. Které jakoby pochybují a tak dál. Ale takových lidí je menší. Jaká je dnes situace v Krymu? Ceny jakoby se hodně liší? Ano, ceny se zvedly trochu, ale je to spojení s tím, že jsme teď odtrženi od celého světa, že jo? A až bude Kerčenský most, tak situace se určitě zlepší. Teď je velký problém sem vůbec něco dopravit. Že jo, jenom po vzduchu, anebo jenom lodíma, že jo, po vodě.
Věříte, že Ukrajina se stane součástí Evropské unie? Ne, mám velké pochybnosti o tom. Nic se sebou dnes nepředstavuje a nakonec se dopadne tak, že bude rozervána a po kusech různýma zájemci a zůstane takhle rozervána. Hlasovala jste na referendu? Ano, v prvních řádách. A jak jste hlasovala? Za připojení k Rusku. Proč? Protože Rusko je náš domov. A Ukrajina? No, dříve byla Kyjevská Rus, byli jsme všichni spolu, ale co jste dneska udělali z Kyjeva, pro nás zůstalo jenom Rusko. Dříve ano, existovala Ukrajina, přátelská s Ruskem a já vůbec jako se od ní nedávám ruce pryč, můj muž je Ukrajinec, ale to, co tam je dnes, tohoto není Ukrajina. A proč jste se rozhodli, že tohle referendum je vůbec zapotřebí? Protože jsme se uvědomili, že Krym by byl rozerván a byl by zničen. Protože Krym je perla. A je tady spousta zájmů různých. Sevastopol, že je strategické místo s přístavištěmi a tak dál a tak dál. A teď se tady žije jako klidně. Je tady spousta národností, nikdo není otlačován. A nikdo není neutlačován. Tady se žije spousta národností. Němci, Tatáři, Bulháři, Rumyni. Tatáři mluví svým vlastním jazykem, mimochodem Ukrajinci také mluví ukrajinštinou a nikdo není utlačován. A když my jedeme do Ruska a mluvíme tam rusky, tak se na nás jako dívají tak, že s námi ani nechtějí mluvit. A vy jste tam jezdili? Ano, samozřejmě, mám tam příbuzné v Kyjevu a oni s námi se vůbec nechtějí bavit, nechtějí s námi nic mít společného, říká, že jsme zradci. Ale my jsme bojovali za svou pravdu. Stalo se, žije se teďka lépe nebo hůř v ekonomickém plánu? Stejně. Ceny se zvedly? Kdybychom to přepočítali na hryvny, tak ceny jsou stejné. Takže vy chcete říct, že vždycky bylo takhle dráze tady? Tak mně to je jedno, víte, ať to bude klidně dráhy, ale ať je tady klid a mír. Ďakni Boku, velice děkujeme, říkáme mu velké poděkování, mu posíláme. Že díky němu my jsme vystoupili z Ukrajiny. Proč si myslíte, že vám to dalo právo vystoupit z Ukrajiny? Nastala taková situace? Že ten Majdan, že to byl fakticky převrat. A my jsme skutečně cítili velké nebezpečí. Vy jste se báli, že pravý sektor přijede sem a začne tady vraždit. Děti, oni tady byli. Ano, ano, byli tady a 4 hodiny předtím, než jsem jela velká kolona pravého sektoru, tady naši kluci tady to všechno zabarikadovali, nepustili je sem. Tady by samozřejmě bylo tak, že tady by ten pravý sektor přijel sem a tebe připojil k sobě i místních nějakých těch, nějaký pravičáky k sobě. V dubnu roku 1944 jsem byl vysvobozen. Bojoval jsem. Válčil jsem většinou v Bělorusku a v Pobalti. Když jsme vybojovali Sevastopol, naložili nás do vojenského transportu. A odvezli nás do Poltavské oblasti. A tam jsme dostudovali a pak jsme jeli na válku. Žilo se docela v pohodě, ale docela nás jakoby štvalo to, že s jazykem byly problémy, všechno bylo v ukrajinštině, všechny úřední dokumenty v ukrajinštině. Pás v ukrajinštině. No, z dětství jsem mluvil rusky, vyrůstal jsem v Sovětském svazu. Jaké tohoto je demokracie? Teďka se můžu to pojmenovat Němec a začít mluvit německy a pak jakože budu se jmenovat Němcem?
No to je to samé jako s ukrajinštinou, co se divíte? Já mám ruskou duši. Moje otcové bojovali, válčili za Rusko. Otec tehdy byl v aviaci. Účastnil jste se referendu? Ano, samozřejmě. Hlasoval jsem. A jak jste hlasoval? Za. Protože já jsem ruská duše. Já jsem byl občanem Sovětského svazu a Rusko je nasledovatelko Sovětského svazu. Nemáte rád Ukrajinu? Nemám rád. Ne, líbila se mi sovětská Ukrajina, když byla státem a ne těmhletím banditickou zemi, tohoto banditickou zemi. Podívejte se na ten Majdan. Podívejte se, od první dnu Majdanu, co se dělo v té radě, jaký to byl bordel, jaká hamba. Nakonec stejně vládnou oligarchové celou Ukrajinou. Všechno privatizovali. Co budoval Sovětský svaz, co my jsme v Sovětském svazu vybudovali. Takže vy jste se rozhodli, že s Ukrajinou máte různé cesty. Ano, protože Ukrajina nikdy nebyla normálním státem. Nikdy nebyla státem. Vždycky byla pod někým. Buď byla pod Švédskem a tak vůbec. Nikdy nebyla stát, vždycky to byla nějaká banda. Co si myslíte o takových politice jako Porošenko a tak dále? Nevím o nich nic a nechci o nich nic vědět. Jeden nakrade? Jak se jmenoval sakra? Musím se vzpomínat na jména toho. Jaceňuk. A co? Co on udělal pro tu zemi? Nic. Existuje možnost, že Krym nějakým způsobem se vrátí na Ukrajinu. Proč? Vůbec. Co oni mají společnost s Krymem? No, protože oni si myslí, že Krym je Ukrajina. Ať si myslí, co chtějí. Podívejte se na toho Porošenka, co on si myslí, že to alkač. Podívejte se na obličej, celý prochlastaný. Jsou to velice nešťastné lidi teďka, co jsou tam jakoby u moci na Ukrajině. A sedí teď pod americkou botou a nikdy se o tamtud nevymaní. A jejich země celá bude rozprodána po kusech. Rozumíte tomu? Nemají mentalitu státu. Skutečnou státu. Nemají tu mentalitu. Pořád musí posluhovat někomu. V 30. letech tam byly bandy, které tam vraždily a tak dále. A nic se nezměnilo. Myslíte si, že může existovat mír mezi Rusem a Ukrajinci? Myslím si, že zatím ne. Co byste mohl vzkázat Ukrajině? Co jim můžu vzkázat? Těm lidem, tím, co u vlády, těm banderovcům nemůžu říct nic, ale je mi líto. Ti rodiny, ti lidi, veteráni, co bojovali, co osvobozovali tyto země, je mi líto. Je mi líto Donbas. A na Donbasu byl nějaký sanatorium, kde odpočívali ti různé veteráni. My si pamatujeme, jak tam žilo dobře, jak tam bylo dobře. A byl to velmi klidný, krásný život. Ukrajinci, bylo Rusové, vůbec nebyl žádný rozdíl. Ale já dnes na Ukrajině nevidím žádnou perspektivu.
protože krev, lije se krev, tohle to není přirozené. Nemůžu se dohodnout normálně, nemůžu najít kompromis. Udělat nějaký referendum třeba, zeptat se národa. Bez války, bez vraždění. Viděli jste, jak se proběhlo u nás referendum? Dávy lidi šli, dávy. Protože chtěli strašně vyjádřit svůj názor. Že na Ukrajině, že aby skoupil nějaký pozemek, jako normální člověk, to se z toho zblázní, z té dokumentace, z toho všeho. A teď kdokoliv tam může přijít a koupit jakýkoliv kus země bez problému. To jsem já. A vot tady ten, představte si, se spoutal s Benderovcem, nechci ho ani ukazovat. A stejně už umřel. Tady ten.